ignorovali. Už od počátku se dělili o Grónsko s domorodými Eskimáky, kteří se během staletí skvěle adaptovali na mrazivé podmínky. Na rozdíl od Vikingů Eskimáci rybařili i v těch nejchladnějších zimních měsících. Tajemství jejich úspěchu? Harpuny ze slonoviny, nejmodernější nástroje v porovnání s vikingskými oštěpy. Vikingové dobře věděli o Eskimácích i o jejich schopnosti přežít zimu. Také si uvědomovali, že Eskimáci mají jiné rybářské techniky, ale evidentně se jim bránili. Proč? Možná jim Eskimáci připadali podřadní. Vikingové říkali Eskimákům Kalinga, což není zrovna slušné slovo. Je to výraz pro velmi ošklivé, mrňavé lidi. Kdyby se rozhodli skontaktovat s těmito lidmi a možná se s nimi i propojit geny, propojit kultury, pak by se dokázali této zemi přizpůsobit. Ale oni to odmítli, což byla chyba, která je nakonec zničila. Poslední místo, kde v Grónsku žili Vikingové, bylo tady, v ruinách tohoto kostela na jižním pobřeží. Kostel Hvalzy je důležitý, protože se tu odehrála poslední doložená událost v celém severním Grónsku. V roce 1408 se tu konala svatba. Musela to být velká událost, protože se jí zúčastnili hosté až z Islandu. Záznamy bohužel mlčí o tom, že v té době už zdejší společnost se pomalu rozkládala kvůli chladnému počasí. Popravdě o 50 let později Vikingové zcela vymřeli. Malá doba ledová pokořila mocnou skupinu lidí proslavených tvrdostí a neporazitelnou odvahou. Vikingové netušili, jaké přírodní síly způsobily mrznoucí podnebí, které je přemohlo. 700 let po začátku malé doby ledové klimatologové stále řeší, jaký přírodní proces jí způsobil, co stojí za náhlou klimatickou změnou, která pokořila Vikingy a ochromila miliony obyvatel středověkého světa. Jednoznačné vysvětlení ale neexistuje. Teorií je ovšem spousta. Já si myslím, že hlavní příčinou malé doby ledové je nedostatek slunečního světla. Nešlo o nějak zvlášť výrazné omezení slunečního záření, ale my si musíme uvědomit, že i malá změna dokáže způsobit rozsáhlé klimatické změny. Během malé doby ledové byl výkon slunce menší. Podle mého názoru se z malé doby ledové můžeme poučit, že Země je extrémně citlivá i na nejmenší změny. Podle některých vědců tvoří slunce jen část odpovědi. Další dílek mozaiky se může ukrývat mnohem blíž. Ve vrtných vzorcích z ledovců Grónska a Antarktidy vědci objevili znepokojující stopy. V ledu zůstaly zakonzervovány klimatické záznamy staré 115 000 let. Ložiska síry ve vzorcích ledu naznačují, že během malé doby ledové došlo v každém století průměrně k 5 velkým sopečným erupcím. Každá z nich se svojí silou vyrovnala výbuchu sopky Krakatoa v roce 1883. V současné době k tak silným erupcím dochází zřídka. Během sopečného výbuchu je do atmosféry vymrštěno množství popela a plynu. Hlavními plyny jsou vodní pára a oxid uhličitý, které se promísí z atmosféry. Ale klimatické změny způsobují sirnaté plyny. Pokud je výbuch dost silný, vznikne oblak kouře, který stoupá až do stratosféry. Tam reaguje s vodní parou a vytvoří oblak kyseliny sírové. Může tam zůstat i několik let.
Tento mrak odráží sluneční světlo zpátky do vesmíru, což způsobí ochlazení zemského povrchu. Někteří vědci se domnívají, že malá doba ledová neměla co dočinění s plyny vysoko v atmosféře, jako spíše s chladnou vodou hluboko v oceánech. Jejich teorie se opírá o fenomén zvaný termohalinní výměník neboli oceánský dopravníkový pás. Jde o silný proud teplé vody, která přenáší teplo do severních oblastí. Golfský proud je jen částí této globální smyčky. V podstatě to funguje tak, že povrchové vody oceánu se oteplují v tropech, kde na ně dopadá spousta slunečních paprsků. Tyto vody proudí na sever k oblasti Islandu, kde ztrácejí hodně tepla do atmosféry, teplo je z vody jakoby vysáváno. Proud se pohybuje dál, chladnější voda se zahušťuje a klesá ke dnu. Pak se vrací na jih, aby došlo k rovnováze s teplou vodou proudící na povrchu na sever. Někteří vědci se domnívají, že malá doba ledová přišla ve chvíli, kdy přírodní síly narušily tento proud. Katalyzátorem mohl být proud sladké vody z polárních ledovců, které roztály během středověké teplé periody. Proč si myslím, že sladká voda mohla zastavit oceánský dopravníkový pás? Základem této rovnice je totiž slaná voda. Když k ní přidáte hodně sladké vody, povrchový proud bude méně hustý a i kdyby byl jakkoliv studený, nemůže klesnout ke dnu a zastaví se. Pokud se proud zastaví, může to zásadně ovlivnit klima, obzvlášť v Evropě. A následky mohou být katastrofální. Teplo by už nestoupalo do atmosféry nad severním Atlantikem a východní vítr proudící nad oceánem by se ochladil. Evropu by náhle zachvátila malá doba ledová. I když si vědci zatím nejsou jistí, co odstartovalo malou dobu ledovou, domnívají se, že vědí, co způsobilo nejchladnějších 70 z celkových 500 let. Mezi lety 1645 a 1715 teplota na severní polokouli ještě poklesla o 1,5 stupně Celsia. Podle klimatologů to souviselo se sluncem, které mohlo být oslabeno fenoménem nazvaným Mondrovo minimum. Minimum v tomto případě odkazuje na minimum slunečních skvrn. Když je méně skvrn, na Zem dopadá méně slunečních paprsků. A když je méně slunečních paprsků, může dojít ke globálnímu ochlazení. Sedmdesátiletá chladná vlna, kterou způsobilo Mondrovo minimum, se kryje s obdobím rychlého růstu alpských ledovců a zoufalého boje obyvatel vesničky Natasej. Pokud jste alpským zemědělcem a musíte čelit ledovci, je to, jako byste stáli před 10 buldozery, které k vám míří proto, aby vám zbourali dům. Absolutně nic je nezastaví. Zasáhnout může snad jen všemohoucí. Podle francouzských archívů se několik rostoucích ledovců začalo zmenšovat poté, co kněží učinili rituál vymítání ďábla. Avšak další ledové příkrovy se začaly rozrůstat a pohlcovat domy i půdu vesničanů. V 17. století nemohli Evropané tušit, že malá doba ledová potrvá další 2 století. Civilizaci čekaly nové mrazivé pohromy. V 17. století malá doba ledová stále útočila na obyvatele Evropy. Dekádu za dekádou chlad ničil citlivé obiloviny, na kterých byli lidé závislí.
Evropu ohrožoval hladomor, ale v Anglii a v Nizozemí se mu zemědělci pokusili ubránit. S obrovskou vynalézavostí vybudovali malé zemědělské farmy. Zasadili takové plodiny jako tuřín a jetel a ten prodávali lidem, kteří chovali dobytek. Vzniklo tak první relativně moderní ekonomické hospodářství, založené na plodinách, které odolávaly chladu, vlhkosti či suchu. Obiloviny nadále zůstávaly zásadní součástí zemědělství, ale nyní šlo o mnohem větší a integrovanější zemědělskou strategii, do které spadala i hospodářská zvířata. Více dobytka znamenalo více hnoje, takže mohla být zvyšována zemědělská produktivita. Vznikaly pozitivní vazby mezi pasteveckým zemědělstvím a tradičnějšími formami pěstování obilovin. Tyto inovace přijali i zemědělci v dalších částech Evropy. Posílili tím zemědělskou revoluci, která ochránila miliony lidí před neúrodou a hladomorem. Evropa však měla ještě jednu zbraň proti malé době ledové, i když si to v té době příliš neuvědomovala. O století dříve přivezli španělští cestovatelé z Peru jednu nevzhlednou kořenovou plodinu – brambory. Odolná hlíza dokázala čelit chladným teplotám i častým bouřím, které ničily zemědělskou úrodu. Potenciál brambor však zůstal po celé generace nevyužitý. Je zvláštní, že Evropané odmítali jíst brambory. Jednak byli spjati s kulturou obilovin, jinými slovy nedokázali si představit život bez chleba. Navíc brambory rostou pod zemí, jejich listy jsou jedovaté a jsou pokryty hlínou. To všechno jsou důvody, proč brambory nebyly vítány. Králové i prostí lidé brambory považovali za ďáblovu rostlinu. Mnozí uposlechli varování duchovních, že jíst brambory je hřích. Miliony raději hladověli, než by změnili stravovací návyky. Jejich kulturní vzdor změnila až válka. Přišla 30letá válka. Byla to strašlivá válka zuřící po celé střední Evropě v 17. století. Armády vypalovaly vesnice, napadaly ženy, prováděly všechny hrozivé věci, které se za války dějí, včetně ničení úrody. Jakoukoliv obilninu, ať už ječmen či žito, kavaleristé zničili nebo vypálili. Ale brambory jsou pod zemí, nemůžete je zapálit. Němečtí zemědělci toho využili a nahradili jimi obil. Uvědomili si, jaké neuvěřitelné výhody to přináší. Brambory se v severní Evropě staly velmi populárními a doslova zachránily životy tisíce lidí. Brambory ochránily mnoho oblastí Evropy před krutými cykly neúrody. V 17. století už nebyl hladomor hrozbou a populace začala po dlouhé době vzrůstat. Nicméně jednomu národu, Francii, se nepodařilo přizpůsobit. Lidé chtěli přivést brambory i do Francie. Zemědělci by s nimi neměli žádnou práci. I král se pokoušel brambory propagovat. Nechal se slyšet, že si je dává k večeři. Věděl, že nová plodina má velký potenciál, ale zemědělci s ní nechtěli nic mít. Francouzští zemědělci se drželi tradice. Odmítali nejen brambory, ale také inovace, se kterými přišli Angličané a Nizozemci. Po mnoho desetiletí žili na pokraji vyhladovění. V roce 1789 tikala ve Francii časovaná bomba společnosti už tak dost rozklížené politickými nepokoji. Krutý mráz tehdy v zimě poničil úrodu celé země, která se tak ocitla jen krůček od revoluce.
Počasí bylo chladnější než kdykoliv předtím. 2 špatné